Takže ahoj lidi a vítám vás tady u mě. A budem hrát s modama. Tady mám už bronze pickaxe. Už mám ji použitou, protože jsem tamhle vzadu začal kopat, ale měl jsem málo FPSek a něco prostě nepracoval. Ale jdem na to. Tak jo, doufám, že se mi teď takový fail nestane. Nakopím si tady trochu stone. Kope stejně jako stone nová. Stoneový krumpáč. Ach, ta moje čeština. Tak. Jen tak jsem Ukrajinec, ale. Dobrý, tak tady máme, teď se to nevyznám, co to je. Jo, železno. Myslím, že to je bronz. Tak, tady něco je. Máme uhlí. Tak nakopem trochu uhlí. To je takový začátek, seznamujem se s tím. Kopem uhlí. Tak půlka dílu bude tady, v tomhle. Tak, nějaký divný lápis. Tak, jen s tím mody jsem si rock candy. Jen s tím mody jsem si dal jen tak, aby to bylo zajímavější. Tak doufám, že se vám budou líbit. Jestli se vám tenhle díl bude líbit, tak dejte like. A jestli budete chtít i odběr. Tak, kam bych šel? Půjdem někam sem, něco hledat. Nevím. Co to je? Co to je? Co? Počkejte. Budeme kopat krumpáčem dřevo. Tak. Tady je nějaký prostor uvnitř. Tohle to může mít jako dům. A nemusíme dělat dům. Tak jo, super. Děláme si... Co si můžeme udělat? Tak styky si uděláme. Týčka. Tak a teď musíme... Jo, vím, co udělat. Tady jezdí auto. Tak, máme pec. Aspoň, že máme uhlí. Tak počkáme, až se nám to přeplaví a pak uděláme železný krumpáč. Tak, můžeme si udělat železný krumpáč. Jsem tady tak něco zkoušel s tímhle rock candy. A takhle jsem to nastavil. A udělal se mi tohle. Nevím, co to je. Do komentářů pište, jestli to víte. Protože já to hraju. Tak, počkat. Natěžíme si dřevo. Poraž strom. Ocenění. Tak. Těžíme. A těžíme. Tak to jsem chtěl udělat dveře. Takhle. Tak, tohle s tím modpack má jenom 10 modů. Já jsem to nechtěl dělat tak moc velký. A nevím tak co. Zkusím ještě přidat asi waypointy, aby jsme mohli
Máš dům najít? Takhle obrovský dům asi najde každý. Tak. Musíme jít těžit. Asi nedostanu. Počkat, já vím, co uděláme. Já jsem takový blbec. Proč mi to nenapadlo hned? Tak. Uděláme si spávno point. Napíšu já rychleji, jen tak dělám. Tak, spawn point máme. Tady máme kosti. Takže my můžeme těžit ty kosti. Super. Tak uhlí. Nenecháme ho takhle ležet. Tak stačí nám 10. Musíme něco najít. Čau. Ahoj. O, prasatka. Jedno máme. Chudáci. Musím se nějak živit. No. Promiň, prase, promiň. Promiň, promiň. Ach jo, chudáci prasata. Tak jo, tak to nám bude stačit. Na ještě jednu. Počkejte, něco najde. Tak jo, pro vás to bylo pár sekund, pro mě to bylo asi 10 minut hledání. O, železo. Budeme těžit železným kumpáčem. A sakra. Já jsem to přežil. Tak nějak to rozchodí. Patrně. Patrně. Natěžíme si trochu tohle. Nevím, co to je. Napište do komentářů, já to vůbec nevím. Budou ještě někdy nějaký minihry. Nevím kdy, ale budou. Spíš nevím přesně kdy. Musíme si pak udělat brnění, meč. Je moc pomalý. Trochu stonu. Máme 15. Chtěl bych vidět, co je tohle. No, najdeme to moc často, takže asi nic dobrýho to není. Ale aspoň vědět, co to je. Tak lagy. Do příštího dílu. S tím trošku něco udělám. O, vidím železo. O, tady je ještě něco. Železo. O, co je? To se nějak baglo, nebo co? Nějak se musíme odsud dostat. Dostal jsem se nějak. To mi spadlo do lávy. Je fakt super. To nemůžeme dostat.
Nevím, co to je. Nevím, co to je, budeme to těžit. Tak těžit a těžit. Příštím díle budeme dělat něco zajímavější. Aho. Ale teď asi budeme kopat, kopat a kopat. Tak uhlí ještě trochu potřebujeme. Tak, máme 15 uhlí. A jdem dál. Tak jo, jsme venku. Nevím, budem něco dělat, hledat. Aby jsme se vyznali v těchto modech. A něco udělali. Budem zabíjet squid. Nebojte, to není tak nudný jako teď. Teď to jenom těžíme. A těžíme a těžíme. Ale příští výlet bude mít brnění. A budem dělat něco zajímavého. Tak nazdar kravy. Těch modů je tady hodně. Takže nudný to nebude. Tak. Barvu taky budem potřebovat. Takže budeme všechno, co uvidíme. Tak. Takové expediční. Tak. Zbývá nám jen trochu železný krumpač. Za chvíli ho zlomíme. Budem muset si sakra udělat nový. Tak. Tak jo. Skočíme, skočíme, skočíme. Kazíče tady nemáme, ten Minecraft neumí. Musíme to vzít co nejvíc. Ne, že bych byl tak lakomý, ale budeme toho potřebovat hodně. Tak. Těch modů ještě tady přibyde, ale to je jenom začátek. To všechno jenom začíná. Prasata. Budem potřebovat jídlo. Tak. Musíme kopat. Kopem. Co to je? Světlitový prášek. To je napsané úplně, že se to nedá přečíst. Tak. To je tady moc hodně, moc hodně. Rock candy. To bude asi na nic.
Nespawnuje se to moc často, takže si na nic. Tak. Tak to už musíme dělat takhle. A tak a máme brnko. Železné brnění. Máme boty. Kolik to? Je, toho máme docela hodně. Tak, co bysme mohli udělat? To fakt v příštím díle bude víc. Bude to zajímavější. Já nevím, co ještě můžeme udělat. Tak. Nevím, co... Co je tohle, ale něco se s toho má dělat. Tak. Zkusíme. Tak teď už to nějak nejde. To... je to divný. To se asi dá jíst? Nevím, počkat, já jsem se jenom game hodně díval. A zapomněl jsem si ho vypnout, protože jsem... Jo, dá se to jíst? Jo, zpomalení. Počkat, co dává tohle? Počkáme, až to projde. Jedna a pustí nás to teď. Tak, co dává to nás? Jen tak, jakože jídlo, nebo... Prostě něco to dává. Tak. Máme tady ještě 16. Nevím, něco z toho můžeme zkusit udělat, ale si myslím, že nic z toho nedostane. 2, 3, 4, 4. Tak 9. Nevím, co? Ale nic z toho nemůžeme udělat. Já to nepochopím. Prostě napište do komentářů, co s tím mám udělat. Nevím. Půjdem dál. Ale teď půjdem hlouběji. To asi bude závěr našeho dílu. Tak jo. Tak. Kopem. Tady trochu kopal. No, máme železo. Tak. Vytěžíme ho. Budeme kopat. Nevím. Co to je? Co to bylo? Co? Jděte pryč, jděte pryč. Počkat, oni mě nemůžou mlátit. Co? Super. A já vás můžu mlátit. Tak. Zbijem je. Byl asi dungeon nějaký. Ale vím, že tady někde byla čestka. Ne, dokud zabiju. Počkejte. Já jsem je zabil, dostal jsem nějaký Angmar
Danger. Nějaký sword? Nějaký... Co? Ten rozdíl. Dává to hodně. Ale dívejte, co jsem našel. Hop. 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 Je tady čestka. Já jsem se do ní nedíval ještě. Ale doufám, že tam bude něco dobrý. Tak, 3, 2, 1. Cože? Berem, všechno berem. Všechno. I čestku. Co? Cože? Uši. Uruk, to jsou nějaký jiný. Co? Kolik to dává? Cože? Co? Co? Takový sword. Nějaký bow. Oh shit. Cože? Co? Tak piš. Kill. Ožít. Cože? Jak je to možný? Kolik všeho? Oh shit. Jo? Super. Můžeme si udělat helmičku. Ne, proč? Tak. Jsme. Selfiečko. Tak jo. To je hodně dobrý. Tak si uděláme tohle a tohle a zbytek dáme sem. Jen tak náhodou si to vezmeme. Tak počkáme na železo. Tak jo, tak si počkali. O, je jeden. Tak budem sem. Dostal jsem pírko. Musíme naše štěstí. Tak, nej. Tak jo. Tak, kůže. Podívejte se na ten inventář, jo. A to je jen za jeden díl. Ale u příštích dílech to bude ještě zajímavější. Ale já už myslím, že na to můžeme skončit. Takhle, jo. A doufám, že se vám ten díl líbil. Dáte mu like. Napište do komentářů, jestli chcete ještě. A napište, co to je za takový lápis divnej. Nevím co. A jestli chcete, zmáčkněte odběr. A zvoneček. A loučí se s váma Azajer. A syrový kuře. No. Čau.